že máme prvního za nohu hovem. Za nohu. Ne, to je za klobouk. Za nohu je tady až. Tady má nohu takhle, tak za tu nohu. Tak, to je ono. No ty seš hustoborec. Placáka. Máme 1. máje 2021. A jsme tady na smržích. A kdo vidí dalšího smrže? Tady. A výborně. A zase za nohu, jo? Zase za nohu. Za nohu. U země. Krásně, aby to... Za nohu, ne za klobouk. Za nohu. Tak, dej. Ty vole, hustokláda, hustoles. Už jsem nedoufal. To je další smrž. Za nohu. Borec. Výborně, dej ho do košíku tady. Improvizovaný košík. Bobe, hledáme smrže. Vidíš dalšího smrže? To je on. Jdi po něm. Za nohu zase. Za nohu, pojď. Smrž. To je smrž. Za nohu. Za nohu. Pojď. Za nohu. Tak dloubeme. Za nohu. Hustý. Co to je, Bobe? Smrž.